příjemný den, sledujete nové vydání Minut regionu. Již tuto sobotu 6. září proběhne za mediální podpory televize R1 v golfovém rezortu Šiškův mlýn u Telče charitativní turnaj pro postižená dvojčata z Rynárce. Jak jsme vás již informovali, Vítek a Fanda se narodili s těžkou formou dětské mozkové obrny. Jejich léčba stojí rodinu spoustu peněz a právě turnaj by měl pomoci nějaké prostředky na jejich léčbu získat. Hned první víkend po konci prázdnin pomohou sportovci z Pelhřimova nemocným dvojčatům z Rynárce. Akce má být jak užitečná, tak také zábavná a jejím cílem je vybrat peníze na léčbu Vítka a Fandy. Mimo samotného turnaje bude možné v rezortu v Telči zkusit i golfové začátky pro nehráče nebo zkusit štěstí v soutěži v patování o ceny. Jsou tedy zváni i nehráči golfu s rodinou. Více informací o celé akci a také o Vítkovi a Fandovi naleznete na stránkách www.vitekafanda.cz. Pro televize R1 jich Martina Brožová.